Takže ahoj všichni, já vás vítám u tohohle nového videa. Dneska pro vás mám zase připravený jeden příběh, který se opravdu stal, takže patří do škatulky skutečné příběhy. Jedná se o zmizení jednoho chlapce, které dopadlo velice zvláštně, protože ten chlapec se našel, ale nebyl to on. Takže všechny ty okolnosti okolo toho zmizení jsou fakt divný. A ještě než se vrhneme na samotný příběh, tak bych vám chtěl jenom říct, že poslední video, co bylo tady na tom kanále, nebo předposlední, šlo o nejděsivější videa na internetu číslo 5, tak bohužel mi to YouTube celý smazal. Strike jsem teda za to nedostal, ale celý mi to smazal za porušení pokynů pro komunitu. Šlo vlastně o to, jak ta holka tam mlátila tou hlavou o stůl. Já jsem se prostě snažil všelijak, aby to video prošlo, takže jsem ho nastavil od 18. Vypnul jsem tam zpeněžení, prostě nešlo mě o nic takového. Jenom jsem chtěl, aby to video tady bylo, protože pro mě bylo zajímavý a myslel jsem si, že i pro vás bude zajímavý, protože bylo takový docela strašidelný. Myslím, že ty videa tam byly fajn. Ale hold, YouTube řekl ne. A jenom taková zajímavost, to video, nebo ten úryvek toho videa, co jsem já měl v tom videu, díky kterému mě to smazali, tak to video jsem našel na YouTube. Takže tam normálně dál jede, to video furt se dá pustit na YouTube, ale hold, ne na mém kanále, protože na mém kanále už to znamená porušování pravidel. Takže to znamená, že asi budu opravdu muset točit pro děti, aby mě ty videa tady procházely. Takže to jenom takhle na začátek jsem vás zatížil svýma problémama. Jenom abyste prostě věděli, proč ty videa vychází tak málo, protože já už nevím, co mám točit, aby to bylo v pohodě. No nic, zdržuju to jako vždycky, takže jdeme na dnešní příběh. Dnešní příběh pojednává o jednom chlapci, který bydlel v Americe v Texasu a jmenoval se Nicholas Barkley. Bylo mu pouhých 13, když byl venku se svými kamarády, údajně hráli basketbal a on se ztratil. Prostě se nevrátil domů. Jeho rodiče ho zpočátku nehledali a to z toho důvodu, že on byl docela průserář a už několikrát takhle z domu utekl. Takže oni si mysleli, že prostě jenom zase utekl z domu a tím pádem ho nemusí hledat, nebo že prostě se vrátí. Ty rodiče také hlavně potom uvedli, že on hnedka druhý den na to, co zmizel, tak měl mít nějaké soudní sezení, kde se mělo rozhodnout o tom, jestli půjde do pasťáku. A tak si právě mysleli, že kvůli tomu zmizel, utekl a že prostě zase dělá problémy jako vždycky. Ovšem tentokrát to tak nebylo. Když ani druhý den po něm nebylo slechu ani vidu a ty rodiče si dokonce i všimli toho, že on ve svém pokoji nechal absolutně všechno, že si nic sebou nevzal, protože většinou když utíkal, tak si vždycky vzal nějaké svoje věci nebo prostě něco, jako neutíkal jen tak nalehko. A tentokrát prostě nezmizelo absolutně nic, jenom on sám. Tak tedy ten druhý den rodiče zalarmovali policii, která okamžitě začala toho chlapce hledat. Avšak policii se ho prostě nedařilo najít, protože on mohl nasednout na jakýkoliv autobus nebo si stopnout nějaké auto, prostě mohl být kdekoliv a ty šance na jeho nalezení se čím dál zmenšovaly. A 3 měsíce po tom zmizení přišla první věc a to, že na policii zavolal Jason Barkley, což byl jeho strejda. A ten tvrdil, že údajně toho Nicholase spatřil u svého baráku, jak se potuluje u jeho garáže. Když na místo dorazila policie, samozřejmě Nikola se tam vůbec nenašli a i ten strýc jim tvrdil, že prostě ho viděl, jak utekl. Ale tvrdil, že ho prostě viděl. A to byla vlastně poslední zpráva, kterou my o tom Nicholasovi máme. Pátrání samozřejmě neustávalo, ale prostě nepřibývaly další stopy, jako kdyby se po něm slehla zem. Až tedy po 3 letech, kdy se konečně rodina vzdala úplně všeho, už prostě se s ním rozloučili, prostě si mysleli, že je buď mrtvej, nebo prostě někam utek, že se nechce vrátit, prostě už s ním jakože asi nepočítali, přece jenom 3 roky jsou 3 roky, tak potom přišel telefonát. A co na tom bylo nejdivnějšího, té rodině volala španělská policie, která prý jejich Nikola se našla v jedné vesnici, vyděšeného, vystrašeného a on jim zběsile tvrdil, že se právě ztratil a že tohle v té Americe, že to je jeho rodina a že ho prostě unesl nějaký gang a že by se strašně chtěl vrátit, že tomu gangu jakoby utekl. Následoval teda rychlý přelet do Spojených států, kde už na Nikola se čekala jeho rodina. Samozřejmě všichni byli tak nadšený, že se vrátil, že jim asi
úplně nebylo divný, že ten chlapec, který se jim před 3 rokama ztratil, byl asi úplně někdo jiný, než se jim za 3 roky vrátil. Nikolas, který se ztratil, byl blondák s modrýma očima. A Nikolas, který se za 3 roky vrátil z toho Španělska, byl brunet. A naproti Nikolasovi měl absolutně jinou povahu. Protože Nikolas to byl prostě výtržní kraubíř, byl to průserář. Ale tenhle ten Nikolas, co se vrátil ze Španělska, ten byl absolutní opak. Byl tichej, nesmělej a prostě to byl úplný opak toho kluka. Přesto však nikdo z té rodiny údajně nepochyboval, že je to on. Což je teda dost divný, když oni popisují, že se ten chlapec vrátil a byl takhle hrozně jiný. Prostě já si třeba myslím, že ty rodiče to přece musí poznat. Jako já vím, že 3 roky jsou 3 roky, ale zase na druhou stranu, 3 roky nejsou tolik, aby se někdo změnil tak strašně moc. Samozřejmě o tom začaly psát noviny, o senzačním šťastném shledání rodiny s chlapcem. Ten chlapec pak začal vyprávět svůj příběh, že po cestě domů z toho hřiště ho unesl nějaký gang, který ho posadil na letadlo do Evropy a tam se stal údajně nějakým sexuálním otrokem. Pak také tvrdil, že jeho únosci mu změnili barvu vlasů i barvu očí a tak on právě vysvětloval ty všechny rozdíly v tom vzhledu. Načež se mu pak teda povedlo prej uprchnout tomu gengu a rychle vyhledal policii a dál už ten příběh znáte, dostal se zpátky k rodině. Ale ta výpověď toho Nikolase Barkleyho prostě i pro tu policii byla tak trochu divná. Ten hlavní vyšetřovatel, který to vyšetřoval, tak údajně přišel s nějakou teorií, že po takovémhle traumatu prostě by se nechoval tak, jak by se choval. Že na něm ani nebylo vidět, že by si nějakým traumatem prošel. To za prvý. Za druhý prostě byla divná ta změna těch vlasů a změna té barvy očí. Prostě o tom slyšel úplně poprvé a zdálo se mu to prostě jako blbost, že proč by nějaký gang tohleto i dělal. Samozřejmě asi, aby ho pak nenašli, ale prostě, že celkově je to blbost, že mu jako nemohli takhle změnit barvu vlasů a barvu očí. To by si je přece asi musel barvit pořád, nebo já prostě nevím. Myslím si, že to je blbost. A další věc byla, že ten chlapec, i když by mu v tu dobu mělo být teda 16 let, když se ztratil jako 13-letý, tak na to opravdu nevypadal. Vypadal totiž starší. A samozřejmě, jak už asi tušíte, tak nakonec vyšla pravda na povrch. Tomu chlapcovi nebylo 16, ale 23. A zjistilo se také, že to teda není Nikolas Barkley, ale nějaký Francouz jménem Frédéric Bourdin. A ten byl prý podle Interpolu známý pod přezdívkou Chameleon. Byl to totiž velice zdatný podvodník. Dokonce se prý zjistilo, že on se takhle vydával za zmizelé děti a snažil se z toho prostě vytřískat nějaké peníze. Že se tím jakoby živil. Prý si takhle vytvářel nové identity a že se vydával dokonce až za 500 různých lidí. Tento podvodníček, Frédéric Bourdin, se doslechl o tomto případu toho zmizelého Nikolase a snažil se prostě o něm zjistit úplně všechno. Dá se říct, že se prostě naučil být Nikolasem. Tak, aby mohl obelstít i tu celou rodinu. A ten podvod byl tak dokonalý, že se mu podařilo obelstít španělskou policii i dokonce FBI, než teda samozřejmě na to přišli. A oni na to přišli asi až po 3 měsících. I když pak se dostalo na povrch, že ne všichni v té rodině věřili, že to byl on, například třeba ten strýc, který ho viděl u té garáže, tak ten celou dobu tvrdil, že to prostě není on, ale bohužel ten strýc se potom předávkoval drogami a už v tom případu nijak nefiguroval. Tak nakonec ten náš podvodníček byl zatčen na 6 let odnětí svobody za podvody. Což není moc, ale samozřejmě musíme brát, že on asi nikoho jako nezabil, takže proto ten trest není úplně vysoký. Ovšem, když se teda dostal do vězení, tak tady vystává ještě jedna věc. Ten Frédéric Bourdin začal tvrdit to, že ty Barkleyovi, ty rodiče toho Nikolase, že celou dobu museli vědět, že to není on. A že to je sakra divný, že prostě s ním hráli tohleto divadlo. A tak on přived policii ještě na myšlenku, že ty Barkleyovi se toho syna zbavili nějak sami. A že tohle jim jakoby trošku nahrálo do karet, i když asi to nechtěli, aby se jim objevil další kluk, když se jednou zbavili. Ale že prostě tím mohli třeba jakoby ututlat to, že se ho nějak zbavili, že ho třeba zabili a někde ho zakopali. A prostě museli to takhle hrát s tím novým podvodníkem, protože jinak by se v tom štouralo dál a přišlo by se na to. A ten podvodník, ten Bourdin právě tvrdil, že podvodník podvodníka neprozradí. A dokonce taky údajně i přišel s tím, že ta rodina mu pak i něco jako nabízela nějaký peníze.
Takže náš příběh končí tak, že ta policie tedy teďka začíná pátrat v té rodině, protože si myslí, že opravdu ta rodina s tím má něco společného. Protože oni na toho svého syna hodněkrát volali policii, prostě on byl pro ně strašně problémový. Všichni v tom okolí to věděli, že ty rodiče z něho prostě kvetli a že tohle opravdu může být ten způsob, jak on zmizel, že se ho prostě nějak zbavili. Dodnes se tedy případem zabývá policie, FBI, ale samozřejmě se zatím na nic nedokázalo přijít. I když i spousta těch vyšetřovatelů je opravdu přesvědčena, že ta jejich rodina s tím musí mít něco společného a že se jim asi opravdu povedlo se nějak zbavit jejich syna tak, aby se na to nepřišlo, protože to tělo nebo prostě ten Nikolas se nikdy nenašel. A poslední slova, která řekl sám ten podvodník, ten Frederick Bourdin, že něco se podle něj v tom domě stalo, ale že on to bohužel nemůže nijak dokázat. Takže Bůh ví, kde může být pravda a kde je dnes Nikolas. Jestli opravdu někam utekl, nebo jestli je mrtvý. Každopádně za mě, já si myslím, že v tom opravdu může mít prsty ta rodina. Určitě mi klidně napište do komentářů, co si o tomhle příběhu myslíte vy. Jestli se vám video líbilo, zanechte mu like nebo tady zanechte odběr. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa a mějte krásný týden. Tak ahoj.